Vážená poroto, milí diváci, mé jméno je Tomáš Valášek a dnes bych vám chtěl představit svou práci na téma chemická modifikace kyseliny hyaluronové. Jak již z názvu práce vyplývá, tak cílem bylo kyselinu hyaluronovou modifikovat, v našem případě hydrofobizovat, a to takovým způsobem, že bude hydrofobizovaná po celé délce řetězce. Dále se pokoušíme vyhnout hydrofobním hnízdům neboli doménám, které se pojí s hydrofobním efektem. Hydrofobní efekt je chápán jako fenomén popisující tendenci vody tvořit mezi svými molekulami vodíkové vazby s cílem vyhnout se nepolárním molekulám, čímž dochází k jejich samotnému zluku a vzniku agregátů, tedy hydrofobních domén. Tím pádem je část řetězce hustě substituována a na zbytku k substituci prakticky nedochází. Názorným příkladem může být reakce první molekuly hydrofobizačního činidla a řetězce nějaké látky, která obsahuje COOH nebo OH skupinu, například hyaluronan sodný nebo kyselina hyaluronová. Reakce probíhá, ale při hydrofobizaci druhé molekuly dochází k tomu, že se vlastně naváže co nejblíže té zreagované molekule. Proto jsme se rozhodli postupovat procesem syntézy azobarviv diazotací a kopulací a následně aplikovat ta barviva na kyselinu hyaluronovou. Barviva byla disperzní, která obsahují bazickou a biologicky aktivní NH2 skupinu, a dále kationická, která obsahují permanentní kladný náboj. Na obrázku číslo 3 můžete vidět reakci kyseliny hyaluronové s disperzním barvivem za vzniku soli a podobně to platí i pro reakci s kationickými barvivy na obrázku číslo 4. Dohromady bylo využito nebo použito 6 barviv případně pigmentů, z čehož 4 byly disperzní a 2 kationická. Z těchto barviv bylo poté vytvořeno 7 párů vzorků, kdy jsme porovnávali a vyhodnocovali stupeň uniformity a vybarvení mezi čerstvě obarvenou kyselinou hyaluronovou a poté obarvenou kyselinou hyaluronovou, která byla zbavena přebytečných a nenavázaných látek propan-2-olen. V některých případech byly použity další metody, jako například okyselování kyseliny hyaluronové kyselinou chlorovodíkovou a kyselinou octovou, za vzniku různorodých výsledků. Na obrázcích 5 a 6 můžeme vidět kontrast obarvené kyseliny hyaluronové s disperzními barvivy a zbavené veškerých přebytečných látek. Okamžitě na první pohled jde vidět rozdíl těch stavů barviv, a tedy afinitu látek zreagovaných při diazotaci a kopulaci vůči kyselině hyaluronové. To samé platí pro obrázek číslo 7, ve kterém oranžové disperzní barvivo po vymytí propan-2-olen na kyselinu hyaluronovou nenavázalo vůbec. Avšak když jsme hyaluronovou kyselinu okyselovali kyselinou chlorovodíkovou a octovou, šly vidět změny, které však nejsou úplně výhodné a významné pro naší práci. Výsledky disperzních barviv tedy nedopadly dobře a podle našich očekávání, jelikož neprokázaly prakticky žádnou afinitu ke kyselině hyaluronové. Kdežto kationická barviva navázána byla, ale to neuniformně a hnízdově. Pro potvrzení jsme se rozhodli udělat pokus, při kterém jsme obarvenou kyselinu hyaluronovou kationickými barvivy vysypali do destilované vody a nechali na 14 dní odstát k pozorování. K výsledkům se však dostanu až v části diskuze. Co je také ale problémem, je forma kyseliny hyaluronové. Při výzkumu byl použit totiž hyaluronan sodný, což je sodná sůl kyseliny hyaluronové. Pokud se podíváme na analýzu vzorku kyseliny hyaluronové, vidíme v tabulce číslo 1 celkem vysoký obsah sodíku, což tady i znamená, že, jak je zaznamenáno v tabulce číslo 2, jsou karboxylové skupiny COONA v použité formě obsaženy téměř 8krát více než volných karboxylových skupin COOH, což je pro biologicky aktivní skupiny a látky, jako je například naše skupina NH2, velmi podstatné a nežádoucí, jelikož při reakci s COOH přijímá proton, aby mohla být dál modifikovaná a modifikovatelná. Na formě kyseliny hyaluronové při našem výzkumu tedy výrazně záleží, jelikož afektuje celkový výsledek práce, a to zrovna špatně. Mimo jiné bylo také pozorováno chování hydrofobních domén v již zmíněném pokusu s kationickým barvivem a vodou, kdy barvivo bylo vytěsněno na kraj povrchu štěpením glykosidických vazeb, které kyselina hyaluronová obsahuje. No a samotná kyselina hyaluronová zreagovala s vodou za vzniku viskózního gelu.
Díky tedy formě kyseliny hyaluronové a následné nenávaznosti je to pro výrobce léčiv a kosmetických přípravků velmi špatná zpráva. Na práci je jistě třeba intenzivně pracovat a vylepšovat ji tak, abychom ji například následovně mohli modifikovat chalateční činidly, například polyasparagovou kyselinou. Děkuji za pozornost.